Zahradní město je čtvrť, kterou podle názvu moc lidí nezná. A přitom to není vůbec malá čtvrť. Naštěstí v brzké době tuto neznalost napraví nová železniční stanice a tramvajová konečná. Slovní spojení v brzké době neříkám jen tak, modernizace vlakové trati už probíhá a u dnešního podjezdu si můžeme všimnout zárodků dvou ostrovních nástupišť se zelenou střechou, které budou navazovat přímo zde v podjezdu na tramvajové a autobusové zastávky. Naopak bude zrušeno nádraží Strašnice a aby byl umožněn přestup na vlaky i cestujícím z tramvají, které dnes u nádraží Strašnice končí, budou tyto tramvaje prodlouženy právě k nádraží Zahradní město. A ještě o zastávku dál na Zahradní město, kde vznikne nová smyčka na severní straně silnice v místech, kde je dnes prakticky nepoužité parkoviště P+R. Kromě nádraží Zahradní město vznikne na modernizovaném úseku také nádraží Eden, opět s přímým přestupem na autobusové zastávky pod stanicí. Můžeme se tak těšit na další dvě ostrovní nástupiště se žlutou střechou. A toto všechno nás čeká s nejvyšší pravděpodobností už během 2 let. Kéž by bylo v Praze takových projektů víc.